Já vám přeju krásný den. Vítám vás u živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život a pevně věřím, že byť je neavizované, tak vám udělá radost. Ze začátku mého vysílání vám řeknu pár informací, novinek a aktualit, které se tady dějí, a potom bych ráda odvysílala téma, o které jste si velmi psali, a to je energie. To znamená, povím vám tak nějak to, co považuji za velmi rychlé a účinné techniky, aby nějakým způsobem jste energii dokázali udržet ve vašem životě, abyste ji dokázali nestrácet a tak dále a tak dále. Nejdřív úplně tady na úvod bych vám chtěla říct jedno obrovské děkuji. Protože to, co se odehrálo v Lucerně před pár dny, bylo něco fenomenálního. Nejenom, že jsme neměli ani jedno volné místo, ale hlavně to, jaká tam se díky vám, těm, kteří jste přišli, vytvořila energie, nosná energie při meditaci barev duhy anebo při meditaci, kdy jsme opravdu dynamicky vytvářeli splnění vašeho přání. To je nepopsatelné a na to moje slova nestačí. Takže z mé strany jenom jedno obrovské děkuji. A pevně věřím, že pokud si to budete chtít zopakovat, tak přijdete do Lucerny i ke konci tohoto roku, kdy proběhne ještě jedno setkání spojené se křtem mojí novinky, a nebo že toto setkání doporučíte svým známým a přátelům, zkrátka lidem, kteří z vašeho pohledu toto setkání potřebují, kteří se potřebují dostat do jiné vibrace, do jiné energie, energie radosti, laskavosti a harmonie, a já se budu moc těšit. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je, že píšete o vědomé kempy, které jsem slibovala, čehož jsem si vědoma, a chtěla bych vám říct, že v zítřejším newsletteru, který teprve budu namlouvat pro vás ráno nebo v noci, uvidím, jak budu mít čas, dostanete odkazy, jak na vědomý kemp, který proběhne v září, tak i na pokračovací, tedy druhý stupeň vědomého kempu, který proběhne v listopadu. Jediný odkaz, který ještě není připravený, je vědomý kemp v Ázii, kde jednám s ubytovací kapacitou a tak dále, protože bychom si rádi pronajali celou ubytovací kapacitu ostrova a měli naprosté soukromí, což je z mého pohledu velmi důležité, pokud máme nějakým způsobem pracovat, provozovat hlubinné terapie, meditační kruhy, dynamické ceremonie a tak dále a tak dále. Takže o tom kempu, který bude v zahraničí, se dozvíte během měsíce května. Ale pokud čekáte na vědomé kempy v Čechách, tak zítra v newsletteru je najdete. Pokud neodebíráte newsletter, tak ho můžete dát odebírat na mém webu. Když si kliknete na blog, tak by vám do 5 sekund mělo se ukázat okénko, kam když zadáte e-mail, tak budete odebírat můj newsletter, což znamená moje video a aktuality, které chodí většinou 3x měsíčně. Neříkám jednou týdně, protože někdy to nestíhám, ale 3x měsíčně dostanete moje video. Tak, potom bych vám ještě chtěla říct, že ohledně těch knížek, na které se ptáte, tak probíhá dotisk majáků v srdci. To znamená, teď ještě je posledních pár kusů znovu na webu a pak bude probíhat dotisk a knížky budou až od 1. června. To samé bohužel bude probíhat i napříč republikou v knihkupectvích, takže pokud někde nemají zásoby, tak maják v srdci došel v Kosmasu, to znamená, Kosmas je distributor, který zásobuje veškerá knihkupectví, a bude se muset čekat opravdu až na začátek června. Takže pokud knihu Maják v srdci chcete, ať už pro sebe, anebo pro někoho z vašich blízkých nebo přátel, tak teď ještě u mě na webu kniha je. Potom posléze bude od června. Tak. No a to je asi z aktuality dneska všechno. A můžeme se pomalu posunout k tématu, které z mého pohledu
je naprosto zásadní. Já vím, že to používám často, ale odpusťte mi to, protože energie jako taková z mého pohledu opravdu naprosto zásadní je. Vy se ptáte na to, jak energii čerpat, jak ji vytvářet, jak ji nestrácet a tak dále a tak dále. Což by bylo téma na celodenní seminář. Ale já se pokusím dnešním vysíláním vám říct pár vět, které se k tomuto tématu váží z mého pohledu jako nejdůležitější a naučím vás dvě techniky. A věřím, že tyto techniky vyzkoušíte a že pro vás budou přínosem, protože jsou velmi jednoduché a velmi účinné, pokud do nich člověk jde naplno. Energii jako takovou můžete kumulovat, získávat, ale zároveň vám může být i odebírána různými způsoby. Jo? To znamená, pokud vy teďko v běžném životě pociťujete únavu, úbytek energie, máte zkrátka pocit, že na něco nemáte sílu, že vás běžné situace vyčerpávají víc než obvykle, máte možná pocit, že jste podrážděnější, že potom, když jste unavenější a ta energie vám nějakým způsobem prostě se jí nedostává, tak reagujete tak, jak byste si úplně nepředstavovali a tak dále a tak dále. A děje se to mnoha lidem. A z mého pohledu to rozhodně nemá souvislost s věcmi, která už se stala klišé. Jakože musíte úbytek energie pociťovat, když přijde jaro, nebo když je změna počasí, nebo zkrátka, když nemáte dobrý den a tak dále. Jsou to takové ty různé obecné formulky, ke kterým lze toto vztáhnout, ale které rozhodně nevyřeší tu příčinu toho problému, kterým je, že se vám nedostává energie, anebo že si energie neumíte udržet. Víte, my všichni, jak rostliny, tak lidé, je to úplně jedno, máme vlastní energetické pole. A v tom energetickém poli máte určité množství své energie. Ano, pokud byste uměli vědomě se soustředit na propojování polí, tak můžete neomezeně čerpat ze zdrojové energie energii přesně ve chvíli, kdy ji potřebujete, aniž byste ji museli někam kumulovat, ukládat, odkládat, což je prakticky skoro nemožné. A aniž byste měli pocit, že někdy nastane čas, hodina, minuta, prostě chvíle, kdy se vám té energie dostávat nebude. A mnozí zkoumáte, jak to udělat. A někdo má pocit, že energie nažene tím, že bude spát mnoho hodin a víc. Někdo má pocit, že musí přizpůsobit stravu. A zkrátka je pravda, že určité tyto věci nebo procesy můžou v nějaké specifické chvíli vám pomoct se minimálně cítit lépe a tudíž mít pocit, že máte energie více anebo že s ní umíte lépe nakládat. Z mého pohledu je to úplně o ničem jiném. To znamená, pokud máte mít neomezenou energii a máte cítit takovou tu nekonečnou radost, nadšení do života, zkrátka tu intenzitu těch prospěšných emocí a pocitů, které samozřejmě potom vás nutí myslet i na podobně nasměrované věci, to znamená na radostné věci, na prospěšné věci, na šťastné situace, a které vás dál vedou k tomu, že pak z tohoto bodu vibrace, který je velmi vysoko, samozřejmě i jednáte a konáte s úsměvem na rtech, tak z mého pohledu je nutné se naučit pár kroků, které vůbec nejsou složité, ale o kterých se příliš nemluví. Ten první, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je totální vymezení vašeho energetického pole. Jak už jsem říkala, každý z nás má energetické pole a málo kdo si ho umí vymezit. Pokud si ho neumíte vymezit, pokud to neděláte ani manuálně, ani ve vaší vizualizaci, zkrátka v ničem, tak se děje to, že to vaše energetické pole může pořád někdo narušovat, vstupovat do něj, odebírat si z něj energii, vysávat vám prostě tu vaši energii, znemožňovat vám, abyste se dobíjeli a tak dále a tak dále. To vymezení energetického pole považuji za základní věc a je velmi
primitivní v tom principu realizace. To znamená, pokud natáhnete ruku před sebe a uděláte kruh, otočíte se po vlastní ose, tak vy už tímto gestem, pokud to uděláte kdekoliv, kde se necítíte úplně dobře, kde vnímáte, že jdete někam, kde z vás energie bude odcházet, kde vnímáte, že nejste úplně oblíbení, zkrátka, kde se lidově řečeno necítíte dobře, tak otočte se pomalu po vlastní ose, natáhněte si tu ruku dopředu a jasně si zřetelně pro sebe vymezte energetické pole, kdy sami sobě řeknete, toto je moje energetické pole, tady zhruba já vnímám tu energetickou hranici a pokud někdo bude chtít jít za ní, tak to půjde pouze s mým svolením. Pokud uděláte tuto malou věc, která vám zabere zhruba 5 sekund, tak se odehraje ve vašem podvědomí to, že se budete koncentrovat na to, že vaše energetické pole někde začíná, tudíž je tam někde hranice, která byť není vidět, je velmi citelně energeticky vnímána a tudíž to je z vašeho podvědomí i impuls pro to okolí, že by neměli za tuto hranici nějakým způsobem bez vašeho vědomí a povolení zasahovat. Jo? To vymezení si energetického pole může proběhnout i ve vaší hlavě, může proběhnout pouze formou vizualizace, kdy si zavřete oči, a představíte si vaše energetické pole a jasně a velmi jednoduše dáte příkaz vašemu podvědomí něco ve smyslu, že toto je vaše energetické pole, tak to vnímáte, to, kde ho máte, a že opravdu byste chtěli vy vědomně v tomto přítomném okamžiku, ve kterém jste, regulovat, kdo může z něj beztrestně a neomezeně čerpat. Jo? To je velmi základní krok, nevím, proč se to neříká už dětem, když jdou teda do školy, potažmo, když musí do školky, protože pokud se dítě začne cítit nepříjemně, ošívá se, pak tedy podle dospělých kňourá nebo vyžaduje jinak pozornost, nebo se naopak stáhne do sebe a je smutné, tak je to většinou proto, že v jeho energetickém poli zkrátka je něco nebo někdo, kdo mu nevyhovuje a kdo ho dokáže opravdu mentálně úplně vysát, unavit, dostat do bodu nula a to dítě se zkrátka brání jenom tím projevem, aby jakoby se dostalo z toho pole pryč za jakoukoliv cenu. Pokud vaše děti prožívají nepříjemné pocity, pokud chodí do kolektivu, kde prostě se necítí dobře, pokud zkrátka jsou nuceny, i když třeba přechodně, v podobných podmínkách být a zůstávat, tak je dobré je naučit techniku, kdy oni si vymezí tou kružnicí svoje energetické pole a když pak jdou například po té školní chodbě anebo jsou v té třídě, tak oni, protože děti mají k vizualizaci mnohem blíž než my, pokud se nestihnou odpojit, aby se pak v dospělosti mohli znova snažit se skrze maják k srdci napojit, tak děti mají k tomu mnohem blíže a dokáží ta energetická pole vnímat. A pokud se tuto techniku naučí, tak nejenom, že nikoho moc mentálně nepouští k sobě, do svého nitra vnímáno, tak ano, ten člověk ji může zvenku, pokud to pozorujeme, verbálně ublížit. Ale ty děti si to nestáhnou do toho energetického pole, nevezmou si to k srdci, jak se říká, jo? To znamená, sklouzne to po té hranici, alespoň jim je v té dané chvíli lépe, protože oni tu neviditelnou stěnu vidí a oni přesně vědí, co si tam nechají a co tam ani nepustí, jo? A pokud toto mají, tak zároveň oni, aniž by to dělali děti nebo lidi v jejich okolí, vnímají pak i jejich energetická pole a nezasahují jim do nich neblahým způsobem, protože už si umí představit, jaké to je, když se to děje jim. Takže tuto techniku velmi doporučuju v takovém tom běžném životě. Je to jedna z prvních technik, kterou by podle mě každý člověk nebo každá lidská bytost měl mít zmáknutou, navnímanou a vám
Tak, co se týče dalších věcí, tak bych vám chtěla říct další techniky, které vám pomůžou, ale napřed vás poprosím, abyste mi teď napsali do komentáře, jestli jste se někdy setkali s tím, že jste vnímali, že jste ve společnosti lidí, kteří z vás vysávají energii, anebo že jste byli ve společnosti lidí, kdy jste toto úplně nevnímali, ale vnímali jste, že začínáte být unavenější a jakoby podrážděnější, aniž byste vlastně měli pocit, že někdo mluví o něčem, co vám nepříjemné je. Jo? Takže vás poprosím, napište mi teď do komentáře, jestli jste někdy zažili tuto situaci, a já budu pomalu pokračovat plynule dál. Další technika, která vám velmi pomůže a která je o tom, když už se ocitnete někde, kde vnímáte, že už nemůžete vydržet ani minutu a vy v uvozovkách tam musíte prostě setrvat. Ať už z dočasných pracovních důvodů, ať už třeba je to proto, že někdo omezil vaši svobodu, ať už to je zkrátka z jakýhokoliv důvodu. Pokud se ocitnete někde, kde energeticky už to nemůžete vydržet ani minutu, tak zavřete oči. Ono to jde i s otevřenými, ale jde málo komu se na to jakoby soustředit. Jo? Takže ideální je zavřít oči. A na chvilinku si představte vodopád, proud průzračné vody. Důležité je, aby to bylo velmi jasný v té definici, jo? To znamená proud vody ze zhora dolů, naprosto průhledná voda, krásná křišťálově čistá voda a představte si ten proud vody. A v druhém kroku, jakmile ho máte představený, si představte, že ten proud vody teče směrem k vám, takže vodopád teče dolů a tam, kde by mohl končit, tak ten proud vody pokračuje k vám, k vašim nohám. Jo? To znamená, najednou vnímáte na kotníkách proud ledové křišťálově čisté vody a teče skrze vaše kotníky dál. Jakmile si toto dokážete představit, tak máte nakročeno k tomu, že si dokážete zvizualizovat, že vaše kotníky jsou průchozí. Jo, ta voda vtéká nejenom kolem nich, za nima, mezi nima, ale vtéká i do těch nohou. A představte si, že ty vaše nohy se stávají úplně jako ze skla. Jsou skleněné, průhledné. A jakmile si toto představíte, tak si představte, že ten proud teče všude. Jako kdybyste ztratili vizualizačně pojem těch vašich nohou a viděli jste jenom proud ledové vody, v něm někde jsou přítomny ty vaše kotníky, ty nohy. A jakmile si toto představíte, tak byste měli během 10 sekund cítit neskutečný nápor úlevy. Jo? Takže jakmile je kritická situace, nádherný křišťálový mohutný vodopád, tam, kde končí, začíná se vlévat do vašich nohou, skrze kotníky, skrze chodidla a tak dále. Voda nestoupá, zůstává u kotníku. A jakmile vám splynou, jakoby se rozpustí ty vaše nohy do té vody a vnímáte jenom ten proud, tak byste měli cítit obrovskou úlevu. Co se právě stalo? Pokud máte kolem sebe energie, které na vás útočí, které vám ubližují, to znamená, jsou tam lidé, s kterými se necítíte dobře. Podprahově jste unavenější a unavenější. Víte, že se nemůžete zvednout a odejít. Tak díky této jednoduché věci přestanete přijímat tyto neprospěšné energie do své energetické aury, do svého energetického pole. A ten pocit té průchodnosti způsobí to, že v tom proudu, který je pořád silný a dynamický, odejdou všechny ty energie, které by se jinak zavřely ve vás, které by zůstaly ve vašem energetickém poli a odčerpávaly by vám vaši sílu. To znamená tím proudem ty energie, které tam máte, které už na vás útočí v příliš, odejdou. A vy tím, jak jste najednou konzistentní, ta vaše konzistence, rozpouští, tak vlastně
jste průchozí. A jakmile jste průchozí, tak ty energie odejdou. A jakmile se to stane, vy pocítíte během 10 sekund obrovskou úlevu. Pak se můžete opět sebrat, otevřít oči a uvidíte, že tak, jak tam budete, se budete cítit jak znovu zrození. Funguje to velmi rychle. Stačí se do toho ponořit na 10 sekund a máte vystaráno. Pokud zavřít oči nemůžete, jde to i s otevřenými, akorát to chce nácvik doma, aby potom v té krizové situaci vaše pozornost opravdu směřovala k této technice a aby nesměřovala k tomu, co se kolem vás děje a co vás právě vyčerpává. Takže to jsou takové dvě naprosto základní techniky, díky kterým se jak zbavíte nahromaděné negativní energie, tak i nedopustíte, pokud se to ještě neděje, aby se k vám ta energie mohla dostávat. A myslím si, že jenom tyto dvě techniky můžou kvalitu vašeho života zvýšit natolik, že přestanete únavu pociťovat, nebo minimální nebudete pociťovat tak často, jak jste zvyklí. A uvidíte, že pokud tyto techniky budete opakovat, tak se dostanete do fáze, kdy dokážete si tu úlevu v ten okamžik, kdy to na vás krátka energeticky padá, obnovit. Dokážete ji znovu zrodit. Jo? A to je velmi silný okamžik, který, když se potom děje, tak se vám rozlije zkrátka úsměv na rtech a najednou do vás vjede taková ta síla, díky které například vyhodnotíte, že už někde setrvávat opravdu nechcete. Nebo díky které vyhodnotíte, že chcete ten den dělat úplně něco jiného. Nebo díky které vyhodnotíte, že nemá nikdo právo vás peskovat nebo ponižovat a že vy si to rozhodně už nenecháte líbit. Takže vyzkoušejte tyto dvě techniky, já vám budu držet palce. A chtěla bych vám říct na závěr ještě jednu velmi důležitou věc. Pokud jakýmkoliv způsobem děláte to, co je vaším posláním, pokud je to to, co vás inspiruje v každém jednom kroku, ať už je ten krok složitý nebo je jednoduchý, to je jedno, až jste na té správné cestě, tak vám únava nikdy nepřichází. Ve chvíli, kdy jste na cestě, která není vaše, nebo děláte věci, které nechcete dělat, které nejsou zkrátka v souladu s vaší duší, s vaším majákem, tak se cítíte vyčerpaní a unavení. A v takovou chvíli je dobré si položit otázku, jestli to chcete takhle vést dál. Chci být v tomto stavu, chci být v tomto vztahu, chci být v této práci, chci opravdu uspokojovat neustále primárně potřeby jiných lidí, aniž bych uspokojila ty svoje, abych mohla být v pohodě a dělat radostnými lidi kolem mě nebo kolem sebe. Položte si tyto otázky, protože únava vždycky pramení z vnitřní nespokojenosti, z odevzdávání energie a z malého přijímání energie. Únava vždycky pochází z toho, že zkrátka míříte někam, kam nechcete jít. A ve chvíli, kdy si to uvědomíte, tak pak pro vás bude naprosto přirozený, že najednou budete spát pár hodin. Místo 8 hodin a únavy budete spát 3 a budete plní radosti a energie. Najednou vám nebude divný, že vlastně, když zapomenete se náhodou najíst nebo napít, tak to nijak neovlivňuje to, jak se cítíte. Že když zkrátka nebudete moct se pořádně vyspat, tak to taky nijak neovlivní to, jak se cítíte, protože ta energie se neustále vytváří z toho, že jste spokojení, šťastní v té harmonii. Takže když se dostanete z toho vašeho koloběhu a řeknete si dost a naplníte to, co opravdu vy potřebujete, naplníte ten váš baťoch, který je prázdný a vaše duše volá potom, abyste ho naplnili, a na chvíli odložíte všechny ty ostatní tašky, které vám někdo neustále navléká na předloktí a chce, abyste je táhli tím životem, a vy se přitom zkrátka nemůžete cítit spokojeně, natož odpočatě nebo šťastně, tak máte vyhráno. Takže já vám držím palce, abyste opravdu si hlavně položili otázku, jestli jste na vaší cestě
jestli vás uspokojuje to, co děláte, jestli jste šťastní ve vašem vztahu, jestli zkrátka není prostor a hlavně chvíle pro to něco změnit. A ano, možná se budete bát. A ano, možná to bude komplikovaný, nepůjde to lehce a budete mít pocit, že to je tak těžký, že je lepší se na to vykašlat. Ale věřte mi, že je vždycky lepší směřovat k něčemu, co je vaše, i když po velmi třeba kamenité cestě, než stát ve schnilém rybníku a čekat, že se něco změní, protože samo se nezmění nic. Takže já vám držím palce, vy, kteří jste přišli k tomuto vysílání takzvaně náhodou, na kterou já nevěřím, tak určitě začněte u knížky Detoxikuj život nebo Maják v srdci. A vy, kteří se díváte déle a vnímáte, že je čas, tak přijďte na vědomý kemp, protože to je nejniternější cesta, kterou s vámi já můžu sdílet osobně. Takže děkuji, že jste přišli, i když jsem toto vysílání neavizovala. Budu se na vás těšit opět příští týden a mějte se krásně.